Čus, tady Nikolas, vítám tě u nového videa. Bude to první video v tomhle roce a nebude to nic jiného než finále mistrovství světa junior do 20 let v Holdingfax Areně. Trošku na ten začátek, šťastný nový rok. Hodně mě mrzí, že mě se nenahrál předchozí video, kde jsem vám poděkoval za celý rok, takže to takhle jako rychle tady zhrnu, takže bych chtěl poděkovat za rok 2002, za vaši přízeň, podporu, rady. Nazbíral jsem za ten celý rok 200 odběratelů, těch od 200 do 300 jsem to nazbíral za jenom 2 měsíce, od stovky do 200 nějakých 7 měsíců, takže také porovnání, že fakt děkuju vám za tuhletu podporu. Doufám, že tenhle ten rok bude ještě větší. Samozřejmě chystám i nějaké jakoby jiné videa, které by vás mohly bavit, ale hokej, bude vždycky hokej na mém kanále. Pod videa mi napište, po případě, co jste dostali k Vánocům, nějaký zajímavý dárek, nebo naopak, komu jste dali co zajímavý dárek, jestli jste to prožili třeba i s rodinou, na chatě, nebo prostě někde jinde. To samé Silvester, jestli jste pili, byli střízliví, jestli jste byli taky rodinou, všechny tyhle ty věci mi napište tady pod video. Nicméně budeme se věnovat mistrovství světa. Abych nějak začal ten úvod, tak Česko dneska porazilo v prodloužení Švédsko. Já jsem tomu moc nevěřil, v tom prodloužení Češi už byli nic moc. My můžeme jenom překvapit. A jsem rád, že si fakt můžu vyzkoušet si zahrát za Česko, že tady v NHL23 přidali prostě ty juniory. A půjdeme velkým favoritům proti Kanadě, která je druhá. My máme 10 bodů, Kanada 9, už jsme jednou porazili v základní části skupiny. A teď si to vlastně rozdáme o zlato. Takže jsem zvědav, jak to všechno dopadne. Doufám, že moje simulace, doufám, že vyhraju. A doufám, že ta simulace bude v mojí režii. Nebudu to dál obkecovat a pusme se na samotný zápas mistrovství světa v junioru v Kanadě, v Halifax Areně, Česko versus Kanada. Black talk, big t-shirt, Billy. Watch on my wrist, but I want that dime. Niggas talk crazy when I pull up in sight. Mile high, run that shit back, bitch, I'm stylish. Black talk, big t-shirt, Billy Ice. Watch on my wrist, but I want that dime. Niggas talk crazy when I pull up in sight. Všechno důležité už máme nastavené. Co se týká třetiny, mám to nastavené všechno na mezinárodní, tak jak to má být. Mám to na 4 minuty. Mám to na reálnou simulaci. Já hraju samozřejmě automaticky za Česko. Chtěl jsem se zkusit za Kanadu, ale to jenom v té chvíli, kde by Česko nepostoupilo, jo. Takže to je jediné, co si tak zahraju za Česko. No nic, všechno máme nastavené, soupisky, všechno jsou nakonec defaultní. Co mi mrzí u NHL, že neaktualizuje třeba soupisky po Vánoci, konkrétně na to mistrovství světa. Jsou to soupisky z 10. prosince, což mi dost celkem mrzí, že prostě v prosinci vyšly jedny soupisky, v předchozích dílech jich vycházelo třeba i po 4, jo. Nicméně to nevadí a dám si už pustit zápas. Samozřejmě Kanada je ve všem lepší, co se týká útočníku Connor Bedard, Drew McDavid. Jo, my můžeme okrát jenom překvapit, ale jsem se zvedal, jestli porazíme tyhle ty mladé hvězdy jako McDavid, jo, Shivrite nebo Connor Bedard. A my máme nejlepšího golmana. No i v prvním v buli máme. Svazil. Vlastně do nás dostal jako do toho finále je Jiříček s Kulichem. Ale pozor, Mišák. Mišák má šanci. První šance už tu byla. A brankář si to pohlídal. Chytat by měl Suchánek. Ale musíme si dát pozor na Connora Bedarda. Good. Špaček.
Musíme se toto... O, toto si musíme hlídat tu obranu, s obranou. Mišák. Svozil. Sice obránce, ale... Svozil, pořád drží puk. Zkus vystřelit. Rana mu nevyšla. Přestřelit jsme. Hausar. Forster. Dobře, Libor je pěkně pěkně, Libor je Suranek, Tomáš Suranek. Pozor, ty máme sam, good. Garant. Teď nevím, jestli to ten brankář šítá. Protože jsem zmiňoval NHL nějakou zvou úplně kompletní soupisky. Ale bože, teď to máme na bude Ivan. Teď nevím, jestli to máme Marcel. Ale nevadí. Důležité vyhra, jestli to bude v prodloužení, to je úplně jedno. Hrám o zlato prostě. O, do prdele. O, dobré, tkáček. Dobře. Stíhačkem zkusíme nějakou akci založit. Kolem branky to pojedeme, samozřejmě kolem branky. Jak jinak, ticháček, pořád Jiříček tu je. Zkušenosti v obraně. Ale zkušenosti ve středu to moc nebyly dobré. McTavish nám, ty vole, Stankoven. Sily, ty vole, no to jsou jména prostě. Stankoven. Dobře, Suchanek. Máme šanci porazit tu Kanadu, už jsme to jednou dokázali, takže si myslím, že tady musíme potvrdit. Tohle bylo těsný, nevadí, tlak máme. Teď nám to zblokoval nějaký hráč, teď si nevím, jestli to byl Ticháček. A na tyhle ty elity si musíme dát pozor, no, na to Chmelář. No, to byla dobrá nahrávka, Šopaliv. Co to bylo? Ne, Šopaholigadel, ty vole, ale Šopaliv, nebo jak se to jmenuje? Hamara, to znám Hamaru. Já nejrad hraju za obránce, takže Hamara. Musíme na tenhle ten. Dnes blbá teč, tohle bylo jako... Sice to bylo, pro ní to byla dobrá teč, ale... Ty vole, tam má šance. Sapoliv, nebo jak se to jmenuje ten hráč. Má garant, si to drží, no. No, Kanadě jsou nebezpečí v těch tečích, no. Hlavně v první dvou lineách, jo, kde jsou totální Conor Bedard, jako, to je jako jednička draftu, jo. Záleží, kdo se ho získá, jestli Anaheim, Columbus, Detroit. O, Detroit to já nevím. Montreal. No, tyhle ty slabé týmy v NHL. To byl Thompson. Hamara. Tak pojďme. Ne, máme moc rychlost, my jsme pomalí oproti Kanadě. To se jako Kulík, ten rozhodl. Česko. Pozor, já můžu rozhodnout znovu pořád. Aspoň na jeden gol připsat se. Kulich. Hledá si pořád své hráče. Ale možná to i zkusí sám, uvidíme, co z Kulicha vyleze. Dobré držení puku. Svozil. Můžeme si dát pořád na toto. Nemůžeme, to by bylo offside. Koš, nebo kos. To jsme si pohlídali, Špaček. Menšík. To nevyšlo tam ten přechod, ale pozor, teď má Kanada šanci. To jsme vypíchli výborně se Špačkem. Radši zůstat v té obraně teď. Ať nemůže dojít nějaké teči. No a konec první třetiny, no. Měli jsme tam určitě šance, Kanada taky ty teče. Ale útok máme dobrý jako tlak, máme 6 zastřelí. 8 souboj na máme jeden. No, přihrávky všechno tam funguje. Myslím, že máme na to porazit znovu Kanadu a vyhrát konečně zlato, nevím, po 22 letech. Vůbec nevím. Ale mám tu druhou třetinu good na buly. Ale nevyhrali jsme opět. Buly nám prostě nejdou tady. Špaček. Bedák, no to asi musíme tady toho klučinu s tou 16 pohlídat, to tak nemůže trpět. Ty vole.
Ne, to Bederva nesmíme pustit. No, prostě Conor Bederna nikdo neuhlídal, no. A ten hráč mě prostě půl branky odkryté. No, tak to nám nevyšlo. Conor Bederna jsem čekal pohlídat. To je prostě, buď to je gol, asistence luxusní, nebo prostě něco. Prostě ten hráč sbírá furt body za bodama. 4 body na zápas minimálně. Tak to musíme vrátit tak Kanadě nějak. Máme šanci, jo. Zkusili jsme to z Guta nebo teď Zamara, teď se nejsem úplně jistý. Svozil. Hej, tak to jsme ze Svozila dobře, ale dobře jsme to zkusili na backend. Uvidíme stahovačku, staň se Svozil. 1-1. Tak tohle bylo, to jsem to zkusil vzít na sebe. Přes backend. No to, že to obránce, chtěl jsem zkusit vystřelit. No, obránkách možná nevím, jestli mu teda budu střílet, nebo co budu s tím obránce dělat, ale nečko upřímně, že s tím obránce měl backhand. A do strany, jo. Jo, jsem ho roztáhl. Tak staň se Svozil je dnešní borec, co skoro je. Ivan. Ryšavý. Zatím 1-1. Špaček. Ivan. Tak ten dostal dobrý granát. Ty vole. Hej, co je Suchanek, pičo? Stankoven jako skoruje, ale Suchanek si vezme pohlídal u svých betonů vůbec puk. Jakože vůbec. Jako můžeme se podívat samozřejmě jako na záznam. Ale tady jako Stankoven jasně vystřelil, nepodařilo se mu to. Suchanek na to hned reagoval. Ale mu to tak přišel jako do jízdy. Bohužel no, i takové goly se prostě počítají hold. Kud znovu na bule, ticháček. Zkusí rozehrat na křídlo, na Ryšavého. Ryšavý dobré. To už bylo pozdě vystřelené. Musíme hlavně zkusit i napadat často. Ryšavý ten, ale bohužel no. Budeme hrát první naše oslabení v tomhle zápase. Za napadení údajně, kde jsme borce složili. Ale tady bys to, jako bych to nechal pustit, to je prostě o zlato. No to už jako mohlo být, jako na čáře to bylo. Jo, ale nebo to hry nic hrozného. No, Bedard v první lajně. Společně s Forsterem a Otomán. Musíme vyhrát to bude. My máme oslabení jako luxusní, jakože v realitě, takže Urban. Oh, ale nemáme rychlost. Hamara to zkusí, přes beke, tyčka! Tyčka. Hej, v oslabení dát gol o Kanadě. To by bylo, no. Pičo, Suchanek, podrž. Ty si prostě luxusní gol, on to... Výborně, Suchanek si podařil Bedarda. Takže máme za náma. Hamara. Šopaliv. Zkusili jsme překvapit Gomana, jestli si umí pokrytičku, ale evidentně asi umí. To jsme zkusili, tenhle ten bodyček, vyšlo nám to. Oh, hej, máme dobré oslabení, ty vole. Čech, musíme ubránit tohleto. Ty vole, tak tohle bylo děsné. Šopaliv. Teď já nevím furt, já mám kříka furt špíče šopa hodigadel. Ne. Menšík. Dobré, pohyby jsme ho zmatli. A brankář taky se není moc jistý Kanady. Ty vole, tohle to byl jednoduchý přechod. Výborně Suchanek se mi mega líbí. Za mě nejlepší gól na mistrovství světa. Ty vole, jak to prošel.
Teď naše obrana totálně vypusila, nevím, co se stalo, jestli si střídat, nebo... Na vhazení už vyhráváme. Ale myslím, že bychom... No ještě 20 vteřin, ty vole. My umíme obránit, proti Švédům jsme obránili 5-3. Ticháček, já jsem toho puku se prostě musíme hlídat. No by se teď bodla nějaká přeslovka, ale... McTavish to ukrát, no, tankován. Toho nepustí. Ten prošel, ale... Ticho, ten puk tam zůstal úplně volný. Kent Johnson, společně zastankovaná s McTavishem, asistentem. Pro nás se to vůbec nevyvíjí dobře. Pro nás vůbec. Ty vole, tak to musíme aspoň to dorovnat. Nevím, jestli jsme tu vydrželi to oslabení. Hauser to zkusil. Budeme se muset dostat nějaký brutální šanci, no. Něco jak s tím se Swazilem. Naznačí, že budeme střílet. Brankář dostáhnout v klutu tam přes backhand. Swazil. Zase nikoho hlídá, ale tam nikdo není na tom křídle, to je... Každý čeká na nějakou teč. Co za tohle se musí mít. Svozil, pořád Ryšavy na puku. Tam by se bodla nějaká přesilovka. Tam mám nikoho na teď na první. Zkusím vystřelit. Na povazu zblokovaná střela. Ryšavy. Paček, Ryšavy. Oh, tak tohle bylo prostě blízko. Ty vole, máme tlak. Ty pičo, jedem Češi. Ivan. Pičo, Ivan, co tam děláš, ty vole. Tak to byl luxusní tlak, to jako neříkám nic. Pičo, pak nějaký roj tu přijede. Ty vole, hej, hlídejte si je. Suchanek, dobře. Svozil, jasně. Musíme si hlídat, prostě teď jsme měli dobrý tlak. Ti naši už jsou unavení, jako vždycky. V těch posledních třetinách prostě naši jsou cipaci tady. Dobře. Ne. Ty vole, Suchanek. Teď já byl ten Suchanek. Kdyby to by bylo podle mě jednička draftu golmanu, ty vole ten. Dobré, už jsme to nějak vyřešili, ale ti naši hráči prostě jsou vyčerpaní. Jak jsou Kanaděni prostě silnější. Já u toho puku. Good, škoda, jsme mohli ještě vyhrát toto pasmo. To si ochráníme. Bohužel jsme inkasovali prostě dva blbé goly. Zde může asi Suchánek, že to nevyhodnotil dobře. Ale viděli jsme, když mají naši energii, je tam tlak, je tam šance, jo. Sice už tady ztrácíme, jo. 14-18 teď Kanada přestřelila, první třetina byla vyrovnaná. Nevyužili teda tu přesilovku. No a poslední třetina, to je toho buď teď nebo nikdy prostě, jo. Buď zlato, nebo nikdy. Let's go, bych to taky tak řekl. Poslední třetina tohle musí být bez chyby, prostě bez nějaký šance, teď nesmí kanon nikde pustit, musíme jim blokovat ty střely. A prostě do útoku. Prostě furt být na puku, to je základ. Jo, tohle byla šance, tady Mišák. Dobře, Mišák, zkouší, kapitán. Draft, vlastně Montrealu. To je prostě hlídat. Dobře, naši jsou už v obraně, jak má být. Dobře, nevěděl si rady, Kanaďan. Tak to hned využíváme my. Zkusím za bránkou. Jsme rychlejší, silnější na puku. Ty vole, před tu bránku to prostě nejde. Ten prostě bránkař si to hlídá. Kmelář. To mohl být highlight. Jo, mu ten puk ujel, ty vole. Trojka, špaček.
A dorážku píčo. Ne, nic, nic, Richavi, pojď. Taky nic. Bedák, tohoto je třeba stopnout. Tak, tady na hráče. Jasně, jasně, Špaček, pojď, spojď. Oh, tyčka, tyčka, zase pičo, já jsem tam zkusil poslat jednu ruku, protože jsem už neměl rychlost. A prostě nic, ukaž. Ty vole, to jsou střely, ty vole, jako dítěte. Musíme si získat to pásmo, musíme tlačit, hej. Jedno ručko jsem to tam chtěl poslat. O, tak to nevyšlo. Ale byla tyčka, no. Už byly dvě tyčky u nás, v našem případě. Ty vole, tak to musíme, Jiříček, tady musí zbrzdit McTavishe. Ty vole, ten McTavish si s náma dělal porno. Dobré, dobré, je třeba to uhlídat. To jsou blázni ti naši, to jsou blázni. Ty vole, pojďme, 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 hoši. Tady na Urbana. Nevyšlo, Tichánek musí být rychlejší. Kulich. Kulich je dobré znamení tady. Tady zkusíme obět. Ty vole, to si děláš kozy, to si děláš reálně kozy. Že tohle prostě golman chytne, já jsem tu chtěl jít přes to, brankář už se díval, že padu za brankou, ale nečekal vůbec, že takhle vběhnu blíž. A takhle přes backhand. Co já prdel. Kanada se na nás naučila, si myslím. Jako střelecky nejsme na tom vůbec špatně. Teď nevím, jestli to je good nebo na bude. Ticháček. To jsem to chtěl mezi baton a nic, nic, ty jo, ten golman, já nevím z čeho je. Posledních 8,5 minuty. Tak pojď, pojď Jiříček, pojď něco vymyslet. Ty vole, my tam plandáme jak šulin. Ty vole, pojď. Pojď, Tichánek nebo Ticháček nebo co si. Ne, to ne, hej, to se ne, já to musím dát ten gol. Jo, pičo, Mechura nebo Měchyř nebo jak se to jmenuje, pičo, jo, yes, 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 jo. Mechura, ano, Mechura. A já úplně Měchyř. Máme šance, šance žije, hej. Ty vole, tak to je masakr, ty vole. Tohle, tohle ještě dáme, tohle dáme. Kanonu nepustíme. Jednou jsme ji porazili, musíme to potvrdit, že jsme lepší. Že my nejsme jakože náhoda. Ty vole, Hamara, co tam blbneš, ty vole. Ček, dobře, dobře, ček. Teď prostě je ten tlak třeba zase udělat. Suchane, ty jsi milovník, ty vole, já tě miluju. Jako doslova, dobré. Chal těch blbých golů, ale nevadí, nevadí. Ty vole, on si mě hlídá u toho mantinelu, to je blázen, ty vole, pojď, pojď, pojď. No tak nemůžeme ztratit ten puk. Mechura. Ivan, Ivan, poběž. Musím to s Ivana, ta má dobrou rychlost, já ho cítím, že to ho cítím v těch kulách. Melář. Ty píčo, tak to mě podrž. Svozl by mohl mít. Dobře, Špaček, dobíhej to. Poslední minutka a půl, hej, tak to musím zkusit se Svozilem. Svozil, pojď, je to tvoje. Já chci, abys byl můj a ty můj. Není moc času teď. Ty vole, mu to ujede, tak to je ichtil, ty vole, to je ichtil. Chtěli jsme už odvolat golmana. Není čas. To je pičis, ty vole. Odvoláme golmana, odvolaný je. A zkusíme si dát timeout. Takže hrám už bez golmana, s timeoutem. Ty vole, teď musíme, teď nebo nikdy, ty vole, ty vole.
to chce vyhrát vůli, asi masy pohra, mám jako dost, je to 40 vteřin, takže ještě furt je tam nějaká šance na tu akci. Vyhrali jsme vůli. Jiříček by to mohl dát. Ty vole, to tak jako plandám se. Svozil, spoč. Ty vole, to jsou prostě prdy. A na ní se nesmí dostat v půlku, tihletí. A to zkusím tady. Tady nevím, či to byl faul. Výborně, výborně. Ty vole, kdo tam nikoho seknul? Jiříču. Tak to je v říti. Jak jde do tuho, tak ti naši sekají, ty vole, to mělo podrž. To je šílenost tohle. Golmana tu máme 13, takže to chci vyhrát bully, ty vole, vystřiknout dopředu a... Ty vole, pojď, hej. Špaček, tichaček, vole. Ty pičo, to je Měchyř! Proč je tichaček? Cekaní, já ho zabiju, Tak je to v říti, no. Ve třech, ještě v našem pasmu, takže čau Peloš, vole, můžem tak říct. Tohle bylo děs. Hruza. No. A bohužel, zápas to byl dost vyrovnaný, napínavý. Škola těch... Jedno byl gol, dejme tomu to... od Suchánka, že to tak jako vykopl ke svém protihráči, ale... Myslím, máme na to, doufám, že v realitě to dopadne líp. Než této simulaci. A tím pádem v naší simulaci vyhrává Kanada zlato. Jo, my vlastně druhé místo. Jo a těším se, tohoto video vyjde prostě den, kdy to vlastně bude hrát Česko. Češi hrajou, no, jakoby ze čtvrtku na pátek o 12:30, takže prakticky v pátek o 12:30 ráno. A tak to je vlastně z toho dílu všechno. Pod video mi napište, jaký byl váš favorit na začátku, než jak se začalo hrát. Za mě určitě Kanada. Jo, napočítal jsem tam třeba Česko. Česko mohlo jenom fakt překvapit. Ale nečekal jsem, že se dostaneme dál. A budu přát našim klukům, naše reprezentaci, že to zlato si kurva přivezou. No nic, z dnešního dílu to je všechno a my se vidíme příště. Mějte se a čau.